Lvíčata se stala žhavým zbožím. Kdo si říká o zahraniční angažmá, podívejte se v našem přehledu. Během jediné sezony udělal neuvěřitelný progres. Postupně se vedle Asgra Srensena vypracoval mezi pilíře tří obráncového systému. Vyspěl, stal se lídrem. Nebojí se ukázat emoce, má dobrou rozehrávku, výborně čte hru. Strahovská akademie Hold po Hloškovi s Karabcem vyprodukovala další diamant. V Ačku Sparty debitoval proti AC Milan dřív než v domácí soutěži. Sedět by mu mohla Itálie a už se o něj zajímalo francouzské Nice. Údajně ho taky sledoval Arsenal a byl v hledáčku bundesligových celků Brem a Leverkusenu. Zastane čtyři ofenzivní pozice. Proti Anglii měl na noze hat-trick, s Německem dotáhl luxusní break a asistoval u trefy Václava Sejka. Jedinou slabinou je zatím koncovka. Na bránu pálí často, branek hlavně v lize, ale měl mít na kontě mnohem víc. A když už se trefil, bylo to paradoxně z mnohem těžších pozic, než když pelášil sám na bránu. Hodil by se do Slávie, jenže kouči Trpišovskému údajně vadila jeho nízká efektivita, tak co to vzít rovnou za hranice? Václav Sejk jako Patrik Šik, další borec ze strahovské líhně, který nedostane šanci v Ačku, tak to přes pár hostování v lize vezme na západ. Děčínský rodák se opírá o zdravé sebevědomí, ve Spartě má v útoku obří konkurenci v podobě Čvančary, Haraslína a Kuchty. Jenomže aby tenhle borec chodil z lavičky na posledních 20 minut, to je mrhání talentem. Proti Německu odpracoval parádní výkon. Ve studiu televizní stanice Kanal Plus Jindřich Trpišovský o něm prohlásil, že je hráčem pro Premier League. Zázračné dítě českého fotbalu Adam Karabec ve Spartě ještě naplno nerozvinul svůj talent, ale o tom, že to v něm je, nemůžeme pochybovat. Už měl nabídku z Marseille a v budoucnu by měl do zahraničí následovat svého kamaráda Adama Hloška. V soubojové české lize by se mu mohlo hodit ještě nějaké to kilo navíc. S balonem u nohy je ale hodně silný. Nějaká techničtější liga ve stylu té španělské by mu mohla sedět. Ovládl anketu deníku Sport Top 50 talentů. Matěj Jurásek je technicky skvělý, disponuje velkou rychlostí, dynamikou, výborným držením míče, kopací technikou i driblinkem a zvolil si těžší cestu. Když mu Slavia před sezónou nabídla hostování jinde, on se kousl a vydobil si přece jen místo v Edenu. Chodil vesměs jako střídající do unavených obran a to mu svědčilo. Adam Gabriel po tátovi zdědil důslednost i důraz, jen tak něco ho nerozhází. V uplynulém ročníku za Hradec zapsal 26 zápasů. 64% úspěšnost obranných soubojů nezní špatně, tak co takhle Bundesliga? Kruh by se uzavřel, otec Petr kopával v Kaiserslauternu a Bielefeldu.